Jaká byla zkouška? Hrozná. Jak to? Na mě to vůbec nešla karta, ty vole. Karel říkal, že čtvrtek je kritický den. Podle mě je kritický pátek. Jaký to bude? Já doufám, že nikdo nepřijde. Proč? Protože to je hrozný. Čím je to hrozný? Celkově. Mě furt říkají, že na tu basu nemím hrát, vždycky se na mě čeká. Nepamatuju. Tak možná někdo přijde, no. Nevím kdo teda. Když někdo přijde, tak to nebude zajímat, podle mě. A když se to bude zajímat? Když to bude zajímat, tak nám budou smát.